navíc pouze stále probíhají, takže já bych nechtěl předjímat výsledek a proto nechci ani osočovat někoho, jak se zachová. Nakonec to, jak se kdo zachová, to ukáže až to hlasování ve sněmovně. Takže já si myslím, tady jsou nové strany. Já vlastně upřímně řečeno o nich za stolik nevím, abych je stoprocentně soudil. Já si myslím, že čas ukáže všechny ty věci. Já jsem, když jsem na to upozorňoval, tak jsem říkal jenom ty naprosto konkrétní záležitosti. To znamená věci, které se daly sdělit, aniž bych je nějak interpretoval. Ale jinak si myslím, že si i tady každý píše ten svůj tu svou charakteristiku sám a já si myslím, že ty věci se vyvinou a nechtěl bych za ně teď dopředu říkat, jak se budou chovat. To se opravdu ukáže a je třeba v tom projevit podle mě určitou toleranci.